čus čus, teďka jsem u jedné mešity ve městě Tabriz v Íránu. A stejně jako v Turecku, tak i tady jsou jakési boxy, kde si můžete odložit botičky. No a vlastně mešita vypadá takto. Ještě jsou více barevnější než teda v Turecku. Tady máme pána Chomejního. Lidi si tady kolem dávají ty šlofíky.